Když 22. února 2020 startovala z náměstí Jana Palacha v Praze expedice Tatra kolem světa 2, byl jsem už dávno rozhodnut, že se k této expedici brzy v některé zemi připojím jako její dočasný člen. Ale že to potrvá ještě rok a 3 měsíce a že tou zemí bude právě Uganda v Africe, to jsem tenkrát opravdu netušil. Ugandu jsem měl díky expedici možnost poznat jako zemi krásné, divoké a doposud ne zcela spoutané přírody. Jako zemi hor, jezer a vodopádů, zemi antilop, buvolů, slonů a hrochů, zemi nejrůznějších divokých zvířat a ptáků. Uganda je ale také zemí lidí. Těch tu žije více než 42 milionů a počet obyvatel nadále rychle roste. Průměrný věk obyvatel se přitom pohybuje někde kolem 16 let. Je to mimo jiné také proto, že více než polovinu obyvatel tvoří děti mladší 14 let. Pátá etapa cesty Afrikou začíná pro expedici přejezdem do jihozápadní části Ugandy. Probíhá seznamování s životem v Tatrovce s ostatními členy expedice a s každodenním pracovním koloritem. Na Tatrovce spíme, vaříme si a samozřejmostí je také pravidelný úklid. Brzy dochází také na první kontakty s místními obyvateli a dětmi. Pestře pomalovaná Tatra budí pozdvižení všude, kde se objeví. Děti reagují spontánně a s neskrývanou zvědavostí. Setkání jsou vždy přátelská a místní lidé v žádném případě nešetří úsměvy. V Národním parku královny Elizabeth nastupujeme na vyhlídkový člun a plavíme se po kanále Kazinga. 70 kilometrů dlouhý kanál spojuje 2 jezera, George Lake a Edward Lake, patřící do velké příkopové propadliny. Jde o vyhlášené místo, přírodní lokalitu a doslova ráj hrochů. Nabízí se nám nádherný výhled na divokou přírodu, na hrochy, kteří se nechtějí nechat rušit ze své odpolední siesty. Pozorujeme spousty ptáků, buvolů a máme štěstí i na jednoho krokodýla. Projíždíme savanou v Národním parku královny Elizabeth a směřujeme na sever.
Krajina se začíná měnit v horskou oblast. Postupně se dostáváme do nadmořské výšky kolem 1600 metrů. Naším dalším cílem je prales v Národním parku Kibale. Průvodce nás vede až na místo, kde nás po chvíli přichází navštívit skupina šimpanzů. Nejdříve nás jen okukují, pak nás ale vedou hlouběji do pralesa, zřejmě na jejich oblíbené místo pro tato setkání. V blízkosti šimpanzů smíme strávit několik desítek minut. Pak, na příkaz průvodce, musíme místo opustit a vrátit se s ním zpět na základnu. Pečlivě dbá o to, aby šimpanze neohrozilo nebezpečí infekce a také, abychom jim nezpůsobili svou přítomností třeba jen nepohodlí, které by je mohlo vyvést z rovnováhy. Pokračujeme horskou oblastí s nádhernými výhledy na úbočí kopců a hluboká údolí. V horském průsmyku se na úzké a dešti poničené cestě dostává výprava do potíží. Stojí nás to mnoho sil a spousty hodin času, než se dostaneme zpět na asfaltovou cestu. Po několika dnech přijíždíme až do nejsevernějšího bodu našeho putování, k mohutným vodopádům v Národním parku Murchison Falls. Vodopády na Viktoríně Nilu objevil v roce 1864 Samuel White Baker a pojmenoval je podle předsedy Královské zeměpisné společnosti Redericka Murchisona. 50 metrů široká řeka se zde vrhá do pouze 7metrové soutěsky a padá do hloubky 43 metrů. V roce 1962 po silných deštích se už řeka nevešla do původního koryta a vytvořila u svého pravého břehu další vodopád. Ten je poněkud širší a za 1 vteřinu jim proteče okolo 250 kubíků vody. Původní vodopád je však na vodu dokonce 2krát bohatší. Průrvou ve skále protéká každou vteřinu na 500 kubíků vody. V Národním parku Murchison Falls využíváme další velké výhody naší Tatry. Tou je možnost pozorovat okolní krajinu ze střechy auta z výšky 4 metrů. A je opravdu na co se dívat.
the rough chive. We have up to like about 1,700 in the park here. V blízkosti vody se nám daří zastihnout množství vodních ptáků, od čejek přes ostnáky, volavky až po jeřáby královské, kteří se stali symbolem pro státní vlajku Ugandy. Večer a noc trávíme na břehu Albertova jezera. Jedním z nejhezčích zastavení v Ugandě se stává návštěva školy poblíž města Mityana. Školu vedou manželé Dana a John. Johnny je ze Skotska a Dana z Havířova. Společně před pár lety pracovali v Keni jako dobrovolníci ve zdravotnictví. Po návratu do Evropy brzy zjistili, že je Afrika a práce v ní znovu vábí. A tak se vrátili a během 4 let vybudovali v Ugandě školu pro místní děti. A co nám Dana o škole a životě v ní řekla? My jsme teda přijeli a pozemek jsme zakoupili z našich peněz, které jsme našetřili společně se školou. A ten jsme koupili my a vlastně když jsme přijeli, tak škola neměla okna, dveře, tam nebylo vůbec nic, byla to jenom holé cihly a postupně jsme začínali hledat sponzory. Já musím hrdě říct, že 80% lidí je z Česka a ze Slovenska, kteří pravidelně posílají peníze každý měsíc, ať už je to v podobě adopce na dálku, kdy sponzorují nějakého studenta, nebo nám sem tam zašlou peníze na nákup nábytku nebo čehokoliv jiného. To znamená, v současné době máme okolo 300 dětí, kteří chodí do školy od pondělka do pátku. V neděli máme nedělní školu pro malé děti. Většinou, když rodiče přijdou a chtějí, aby jejich děti byly ve škole, tak dítě musí absolvovat zkoušky u nás, aby jsme věděli, do jaké třídy to dítě můžeme dát. A potom asi záleží na financích, jestli rodiče jsou schopni utáhnout finančně v základní školu, protože většina rodičů má 8-10 dětí a ne každý se dostane do školy, takže většinou oni si vybírají, které dítě půjde do základní školy. Spíš záleží na jejich financích. Máme 85 dětí sponzorovaných v současné době, ti neplatí nic. A těm rodičům musí koupit uniformu a boty a základní věci, aby aspoň něco museli platit. Podle mě to má smysl. Kdyby to bylo zadarmo, tak ty rodiče se nenaučí se platit, protože oni mají jinak stanoveny priority. O ty děti se tady nikdo nestará v podstatě. Ty rodiče nemají kam jít, když potřebují pomoct. Rodiče nedostávají dávky, za které můžou těm dětem aspoň koupit jídlo. Takže my to bereme spíš z toho hlediska, že tady prostě nemají, když jsi ve vesnici, tak ty rodiče nemají nic. Mají možná banány někde za domem a fazole na poli, ale ty děti do školy nepošlou, protože ta jejich mentalita je nastavená, že děti jsou pracovní sílou, zůstanou na poli a to jsou jejich priority. Takže my se snažíme ty priority trošku změnit a tak, jak to funguje v Česku, aby ty rodiče měli méně dětí, ale naopak, aby je poslali do školy, aby měli nějakou šanci v budoucnu získat práci a trošku ovlivnit tu ostatní komunitu, že to může fungovat i jinak, že nemusí každé dítě jenom prostě sedět na poli a okopávat fazole. No. Většinou mezi 6 a půl 7 raní už tady uvidíte děti sedět na schodech.
Oni se snaží utéct ráno brzo z domu, aby je rodiče nevzali s sebou na pole, tak vždycky ráno už utečou před školu. Do školy oni chodí, s tím problémy nejsou. My máme rádi, když si děti ve školce hrajou, takže 50% těch předmětů je formou hry, ať už jsou v knihovně a učitelé jim čtou knížky nebo si hrajou s kostkama, učí se motoriku, správnou motoriku rukou. A potom máme klasické předměty, matika, psaní, čtení, tělocvik, angličtina. A pro ty vyšší ročníky máme navíc různé předměty, zeměpis, geografie, všechno v angličtině. Místní jazyk mají děti jenom do 2. třídy a pak by měly být soběstační v angličtině. Máme hudební výchovu, kde máme teda zatím lokální bubny. Mají děti tance, kde se učí tancovat, od lokálních tanců až po různé mimické tance. Potom máme výtvarnou výchovu, kde chceme, aby prostě ukázali veškerou kreativitu, kterou mají, aby se trošku odreagovali od normální výuky. Co by si vzkázala lidem? Už jsme u konce. Aby přijeli. Sem? Určitě. Asi aby cestovali, aby si prostě otevřeli obzory a neseděli jenom v bublině. Aby prostě to zažili na svoji vlastní kůži všechno. Když tady člověk chce žít, tak musí vzít i to zlé, i to dobré, co ta země ti dává. Jsem se zvykla, po 4 letech si prostě zvykneš na ten režim, že ti prostě nic nechybí. Takže bych si dala čokoládu, která se tady nedá sehnat, dobrá, v okolí, a dobrý pivo, tak jak v Česku, ale to tady nekoupím. Takže člověk si zvykne a když nějací dobrovolníci přijou, tak mi něco přivezou, ale že by mi něco vyloženě chybělo a musela bych proto jet domů, nebo bych se přestěhovala zpátky domů, vyloženě ne.